And then the middle and then the right, yeah? That side. This way. Takže lodě jsou už připraveni, můžeme začít. Připravit se. Pozor. Start. Takže nejlepší výchozí startovní pozici si zatím získala RKK. A hezky, jak je ten kalupos nejmenovaný těma lišníkama. A Šafilis už taky nemá. Blížíme se k cíli. Pokud se pojďku podaří zakoordinovat čas, tak možná, že to opravdu mohne hrát. Takže RKK úplně neobrácený, než to vypadalo. RKK bylo první, Filip, expertem pátce, pardon, byl druhý a Filip skončil jako třetí. Ještě nejsem schopen rozeznat, kdo bude první. Erikson se vstává do vedení, celá nečekaně. Doufám, že tentokrát mu odraz ukázalo jde. Takže vypadá to, že nejpravděpodobnějším vítězem mohou být tentokrát Erikson. Takže pokud mě znak nešálí, nejblíže jsou opět Erikson a Alenton. A Erikson, myslím, že to první dopadlo. Půl sekund. Předávání cen, což za nás učiní pan Ruml. Právě jsme byli svědky vzrušujícího závodu kratších lodí, že všechny posádky nám připravili hezký sportovní zážitek. Druhý je někdy lepší než první. Tak bych chtěl poblahopřát ke druhému místu těmto pánům Expert and Partner Engineering a děkuji jim, že nám všem ukázali, že umí dobře veslovat. Děkuji vám. Měl bych pro vás jednu nabídku, a jak jste říkal, že někdy je lepší skončit druhý než první, tak bych měl nabídku na zítřejší odpoledne, pokud ještě nemáte program, nebo pokud přidou náhodou budete tady, to kdybyste se slezl s námi na lodi. Potřebujeme podporu, aby jsme tentokrát zvítězili a chybí nám silná ruka, tak zdatného politika, jako jste vy, určitě potom vyhrajeme. Posádka RKK, nejrychlejší dračí lodě dnešního dne a já jim upřímně blahopřeji. Děkuji moc krát. Takže připomínám, že černé věcí Kráťa a
Ano, vítězí tým Dragonstone. Vypadá to velice pěkně, takže vítězí italský tým, ano. Jsou dobrý. To je krásný vidět, a pak tady byla jedna vejky, pádovali každý. To Gabka měla zaujmout taktiku jako tady. Tak to třeba je vzdáleností. Is Dragonstone from Italy. The Embassy International Cup was given by the city of Prague. Takže mezi tím už odstartoval další závod, který zatím s přehledem vyhrávají. Je to těsné? No, vyhrál tým Dragonstone, druhý bude. Já doufám, že příště bude oddíl, který zastupuje hlavní město Prahu, příště úspěšnější a přeju vám hodně štěstí, úspěchu a božího požehnání v těch příštích ročnících. Přidal kapitánovi týmu cenu. He is captain of Dragonstone.